Čau, vítejte u našeho nového videa. Já jsem Kryptach aka XKoguru a dneska se podíváme na F1 24. Je to nová sezóna, já bohužel jsem ji nestihnul úplně na start, protože na to prostě nebyl čas, takže se na ní koukám trošičku později. Tak, co nás čeká? Samozřejmě, tak jak můžete vidět, tak na výběr teďka teda máte ze 3 sezon, to znamená nějaký historický auta, minulá sezóna, aktuální sezóna, takže v tomhle tom rozhodně jako je z čeho si vybírat. Tohle to samý platí samozřejmě o tratích, které jsou veškeré, všechny tratě jsou licencované. Najdete tam všechny nejznámější, respektive všechny F1 tratě. Tak, co se týká jezdců, tam samozřejmě v licenci EA pokračuje, čili všechny jezdce teda najdete zrovna tak jasně, Grand Prix Brazil, zrovna tak jako u těch tratí. Tak, já určitě začnu zlehka, než se vůbec dostanu do té hry, protože to má jeden podstatný důvod, a sice ten, že je tam absolutně novej jízdní model, kompletně celý přepracovaný od základů. Co se týká těch změn v té hře, tak nejenom teda ten jízdní model, ale dokonce i co se týká grafiky, tak dokonce ty jezdci jsou kompletně celý předělaný, jsou přemodelovaný, takže to by mělo být snad hezký. Uvidíme, jaká bude grafika. Já z těch prvních obrázků a videí se trošičku bojím, že bohužel tato hra bude stále zaostávat za novejma technologiema, za novejma enginama a tak dále. Uvidíme, ale žádný grafický orgie bohužel od toho nečekám. Netuším, proč tomu tak je, a je tomu tak už jako minimálně poslední 3 sezóny. Jako. Je to za mě škoda. Tahle ta hra by se určitě dala udělat velmi pěkná, vymazlená, ale uvidíme. Třeba mě to překvapí. Tak, hele, tohle to už je začátek hry. Jinak, my teďka si zajedeme úplně jednoduchý závod, abych se vůbec s tou hrou seznámil a podíval se, jak funguje. Možná, že tu difficulty jsem si jako dal úplně zbytečně na málo, ale to můžeme potom samozřejmě napravit v druhém závodě. Uvidíme. Já teďka hlavně na začátku hned tu první jízdu jsem strašně zvědavý na to, jak se to bude ovládat, protože ten nový jízdní model trošičku mě děsí, ale uvidíme. Tak, jinak hru vyrobili Codemasters, vydává Electronic Arts. No, jako už z těch prvních obrázků, co se týká té grafiky, když takhle se koukám kolem, ty vole, přestaň do mě mlátit. Když se koukám kolem a kolem, tak jako žádná sláva. Nicméně, co musím teda říct rovnou ze startu, tak mi to teda přijde extrémně arkádový. Nevím, jestli je to můj pocit teda z té první jízdy, ale to je úplně, opravdu jízdní model je absolutně, absolutně jiný než v minulém ročníku. A musím říct teda, že ta formule se teda chová jako extrémně arkádově. To je docela změna a rozhodně to není změna teda k lepšímu. No, dobře. OK, nicméně difficulty teda v tom případě, když to teďka hraju, tak jsem čekal, že to bude mnohem těžší, že ta formule bude těžká řídit, no, tak ne. Jako to je arkáda jako blázen, ale jakože extrémně. A bohužel v tom ani teda ta obtížnost té hry nepomůže, protože ta formule a ten jízdní model té formule se pořád bude chovat stejně. Jediný, co se vám zvýší u toho, když si zvednete teda nároč, ty kráso, on si zapnul boost, jo, tak to vůbec. Jediný, co se vám zvýší v podstatě v rámci toho závodění, tak je teda obtížnost těch protihráčů, toho AIka, to znamená, že oni budou jezdit rychlejc, budou mnohem líp vytáčet zatáčky a tak dále, i když musím říct, že i když jsem si to dal poměrně dost lehký, tak ten poslední teda na mě doráží pěkně, no. No, nicméně, dobře, začneme od grafiky, protože k tomu jízdnímu modelu a k tomu gameplay se chci dostat úplně, úplně nakonec.
Co se týká grafiky, nevidím žádný extrémní rozdíl mezi 2023 a 2024. Přijde mi to v podstatě téměř na chlup stejný, nevidím tam žádný extrémní pokrok, možná, že je trošičku líp vykreslená ta formule, protože tam mi přijde udělaná velmi pěkně, ale co se týká toho okolí, tak to je jako velmi jednoduchý, velmi střídmý a je to takový nemastný, neslaný. Živý to není taky vůbec, jako, no, je to poměrně teda zase zklamání, no, bohužel, jako milovníky formulí, což já úplně nejsem, já jsem spíš jako závodní typ v rámci Forzy a tak dále, nicméně formule si určitě taky rád zahraju, ale tohle to bude asi ročník, který nebudu za prvý absolutně nijak prožívat, a za druhý asi mě nemá vůbec čím oslovit, protože ta grafika je v podstatě stejná, jak říkám, ve 23. No a co se týká teda toho jízdního modelu, tak nechci říct, že je otřesnej, ale u formulí bych asi čekal něco jiného. Tohle to je opravdu čistě arkádová hra. Čili absolutně žádný problém v řízení, ta formule sedí jak přibitá, je to trošku takový stanc, no. Tyjo, škoda EA. Tohle to si nemyslím, že byl úplně ten nejlepší krok. Nevím teda, proč Codemasters, který mají za sebou jako hry typu Grid a tak dále, jsem si jistý, že ty kluci tam dokážou vyrobit mnohem lepší jízdní model. Nebo jestli to je záměr, Bůh ví proč. Nevidím v tom žádný smysl, ale říká mi to jako těžce arkádová hra, bohužel, a to já si s tou formulí můžu dělat absolutně, co chci. Ale totál, jako. A co se týká asistentů a všech těchto těch věcí, je pravda teda, že to mám zapnutý na automat, což samozřejmě chování té formule absolutně neovlivní, nicméně všechno mám nastavený na default, čili nevím, možná, že kdybych to vypnul, tak se s formulí nebude dát jezdit, to nevím. Nicméně takhle to Codemasters nastavili, čili to jsem nechal. Za mě opravdu jako ježdění autíček dobrý, ale jestliže hledáte simulaci formulí, tak tohleto rozhodně není ta hra, která vám tohleto splní. To jako rozhodně ne. To je opravdu velmi, velmi čistá arkáda. No, bohužel. No a když se vrátíme k té grafice, tak tam teda za mě taky zklamání, bohužel, tam se žádná revoluce nekoná, přitom by mohla, protože, co si budeme povídat, ta trať není zas tak velká a vymazlit tu trať si myslím, že by nebyl takový problém. Máme tady hry, které jsou mnohem větší, ten prostor, ve kterém hrajete, je několikanásobně větší a přesto ty hry prostě vypadají perfektně, takže jako za mě určitě asi by byl čas změnit engine té hry, čili uvidíme, jestli se tohle to splní v novém ročníku, protože tak jak už jsem koukal na recenze, které vyšly a které jsou venku, tak bohužel tato hra nedostává moc dobrý známky a právě z důvodů těch, který jsem tady zmínil, takže myslím si, že letošní ročník to má opravdu hodně blbý. A věřte, že ode mě, což už vidíte pod videem, tak ode mě nedostane o nic lepší známku, teda než na světových recenzích, protože tady opravdu bohužel není za co. Je to škoda, mrzí mě to, ale bohužel to je tak. No, já dojedu určitě tuhletu trať a ještě bych s váma chtěl projít jednu věc, která by mohla být, neříkám, že game changer, to asi ne, ale je velmi podstatná pro ročník 24, a sice přepracovaná kariéra, která má být víc interaktivní, má vás víc vtáhnout do děje, tak uvidíme. Tak, hele, já už jsem to dojel, teda super. No, za mě moc dobře jsem si nepojezdil, opravdu jako taková čistá arkádička, prostě klasika, nic special. Tak, hele. Driver of the day, jasně, vybrali jsme si Red Bull a Verstappena, to je v pořádku, že jsme race of the day. No, hele, jako ty pohyby těch jak řidičů, tak samozřejmě toho týmu, je to takový neohrabaný, je to zastaralý, prostě ano, to je to slovo, který bych chtěl asi k tomu všemu prostě přiřadit, použít.
Tohle to je otřesný, jako v čem je problém tady udělat prostě jako fakt masakrální grafiku, jako nerozumím. Dobrý, no, tak tohle to vypadá dobře, protože je Verstappen nasvícený. Je pravda, že ty obličeje jsou udělaný velmi pěkně, ty se povedly přepracovat, s tím jsem asi spokojený, ale jinak ty postavy prostě je to takový fakt jako 3-4 roky stará animace postav, jako to... No, tohle to je děs třeba. To je děs tohle. Už jenom jak otvírají ty huby, ne? Takhle. Hrůza. Hrůza. No, kucí, tak se postříkejte šampáněm. Já nevím, jestli je něco, co oslavovat, ale dobře, no. Já bych si oslavičky novýho F1 představoval trošku jinak. Tak, hele, dobrý. Winner, OK, to jsme rádi. Tak, dáme advanced. Vrátím se do menu a podívali bychom se teda ještě na tu kariéru, uvidíme, co všechno tam najdeme, jasně time trial, Grand Prix, to je jasný, tak hele, garáž, tak tady, career, jasně, driver, tak a tady si můžete buď to teda zvolit, že začnete rovnou v F1, a nebo jdete pěkně od začátku, od F2, dáme plnou sezónu, dáme doporučený settings, custom nepotřebujeme, takže dáme doporučený, jasně, potvrzuji. Tak, official driver, anebo custom driver. Vy si můžete buď to udělat svýho jezdce, anebo samozřejmě použít jezdce, který už teda má nějaký roky ježdění za sebou. Já si vemu Verstappena, samozřejmě jezdíme za Red Bull. Tady nám to potom ukazuje nějaký statistiky a atributy teda tý, jak teda toho řidiče, tak teda toho drivera. No tak tohle to třeba jako vypadá fantasticky. Jestli je to teda cutscene, je? Tak jako... To jsem trošku zmatený. Třeba tenhle obrázek, tohle video vypadalo fantasticky. Ovšem, bohužel dostáváme se zase k postavám, které jsou trošičku jako... No... Ne, prostě i jak se hejbou, jako, hele, když to srovnáte s titulama typu, já nevím, Call of Duty, kde jsou, jak, jenom jak jde, on jde, jak kdyby měl plíny, nebo Hellblade a tak dále, to jsou všechno prostě hry, kde ty cutscény vypadají jako fantasticky. V čem je problém? V čem je problém aspoň udělat hezkou cutscénu, abyste si to užili? Nerozumím. No je to použitý v tom engineu, takže bohužel z toho víc nevymáčknou. Tak to je. Tak, hele, dobrý, no. Takže my podepíšeme kontrakt a půjdeme snad teda jezdit. Uvidíme, co nás čeká, jestli nás ta hra teda bude provádět nějakýma klasickýma tréninkama. Tak, hele, podepisujeme to za Red Bull. Jasný, tohle to je náš rating. OK. Já myslím, že můžeme podepsat kontrakt. Tak, podepisuju. No tam není ani vidět, že to podepisuje. To nevadí. To je v pohodě. Tak, no ty, jak tohle to vypadá fakt hezky, jako. Jako dobrý, je to takový hodně, jak to říct, sharp, ostrý takový, ale OK, jako vypadá to dobře, jako tohle to vypadá dobře, takže nechápu, proč teda všechny ty ostatní věci jsou na pytel, no. Ale bohužel. Tak, hele, overview. Advanced time, 14. February, OK, tady nám to všechno vysvětlej, jo, tímhletím posouvám teda čas, tak hele, 19. 20. pojedeme dál, a co tu máme, new season grid reveal, OK, tak se podíváme, to bude asi jenom přehlídka jezdců na nějaký focení, ne? No, jako jo, hele, formule vypadají fajn, obličeje driverů super, ty vypadají fakt jako pěkně, to je jako hodně zmáknutý, ale jinak jako... Dobrý, no takhle jako, hele, takhle jsem spokojený, teďka to vypadá dobře, prostě je to hezky nasvícený, ale... Prostě to je asi tak všechno, no, bohužel. Tak, dobrý, kucí, to jsme se vyfotili, takže to byl grid reveal.
OK, co bude dál? Ještě nás to pošle asi do nějakých dalších dnů, ne? Jasně, 25. Chtěl by to aspoň... A hele, race weekend. OK, go to the race weekend. Tak jo, career. Practice one. V Bahrajnu. Bezva, takže budeme trénovat, jo? Hele. No tohle to je hrozný, jak tam mlátí do té klávesnice, vypadá jak retardí. Ty kráso. No dobrý, kucí, tak si sednem. Jo, já to budu ovládat asi z počítače, v podstatě celou tu sezónu, tak jak se má vyvíjet. Jestli se nepletu, kaš, jo, můžu se rozhlížet, OK. A, výborně, jsem v kompu. Tak hele, go to next season. Tady máme practice. A to se dá samozřejmě přeskočit. Pakliže nechcete trénovat, tak se to dá přeskočit. Ovšem v tu chvíli přicházíte o atributy a body, které se vám případně na toho jezdce vylepšujou, takže vždycky je lepší to dokončit všechny ty practice a prostě získat ty body. To je jako o tom žádná. Nicméně pro naší plynulost si tady s tím nebudu moc hrát a pustíme se rovnou... Počkej, já když z toho vyskočím, tak co jako? Jo, dobrý, jo, super, už jedem. Tak, hele, Formula One, Gulf Air. No, chtělo by to doladit tu grafiku, sorry prostě, je to tak. Ačkoliv tyhle ty záběry jako vypadají dobře, ale na těch lidech vidíte, jak se hejbou úplně pitomně, jako, to je fakt škoda. Jinak říkám, hele, ta formule, to je zpracovaný pěkně, o tom žádná, ale... No, uvidíme. Tak, jdeme si to zkusit. Jdeme si kousek zajet, jasně. A já myslím, že v rámci našeho videa nám to asi bude stačit. Tak, jedem. Já si schválně zkusím, jestli se náhodou nezměnil ten jízdní model. A uvidíme. Tak, šup. A jedem. Tak, pojď. Tak, to je jenom practice, máte vodit v podstatě jenom ty kola, abyste splnili practice, což my samozřejmě jezdit nebudeme, ale... Ne, to je úplně stejný, hele. To se prostě absolutně nemění, takže i v tomhletom je mi líto prostě, no. Získáváte arkádu a nazdar. To, že to má nějaký příběh hezký, no dobrý, možná vás to vtáhne, možná ne, ale prostě pořád platí, že ten jízdní model je opravdu jako čistě arkádový a to se simulací formule nemá co dělat. Hele, pořád jsou to nejlepší formule, který si můžete teda zahrát na konzolích, takže bohužel asi buď to zůstanete u 23, no a nebo budete akceptovat prostě větší arkádový model ve 24, nic jiného se s tím dělat nedá, bohužel. No, dobře, to by za nás bylo všechno dneska, za mě je nic extra, bohužel uvidíme, jak dopadne příští ročník, ale tohle to je trošku zklamání, no. Bohužel. Díky, že jste se dívali, mějte se fajn a já se budu těšit u dalšího videa. X Koguru. Ciao.